Zachraňujeme přehlíženou část kulturního dědictví. Digitalizujeme staré zvukové nahrávky na fonoválečcích a gramodeskách. Chceme tím oslovit posluchače, aby neváhali přinést své kolikrát zapomenuté poklady do Národního muzea. Jak jste si mohli všimnout, dostali se k nám fonografické válečky a gramofonové desky a my se teď půjdeme podívat na všechny procesy, které jsou spjaté s tím, abychom získali obsah dané nahrávky do podoby digitální. Ahoj, já jsem Martin a představím vám, jakým způsobem ochraňujeme zvukové nosiče. Ta gramofonová deska na tomhle pracovišti projde několika kroky, několika procedurami. Máme na mysli hlavně čištění, následné sušení, protože děláme mokrý proces, potom přebalení do nových obalů, označení unikátními identifikátory. Všechny tyhle kroky jsou nutné proto, aby ta gramofonová deska nebo gramofonové desky byly v co nejoptimálnějším stavu pro následné vlastně postupy digitalizace. Ahoj, já jsem Kačka a provedu vás procesem fotografování etikety gramofonové desky. Fotografování probíhá tady v Českém muzeu hudby v našem nově zbudovaném fotografickém studiu. To studio je dimenzováno přímo na fotografování etiket desek a krabiček válečku. Výsledkem fotografování je věrná digitální kopie etikety gramofonové desky. Jmenuji se Petra a mým úkolem v Národním muzeu je katalogizovat zvukové nosiče. Mým cílem je zpřístupnit uživateli v elektronické podobě všechny popisné informace o daném zvukovém nosiči. Evidence je způsob, jak vytvořit prostý soupis zvukových dokumentů, knih či jiných obsahů sbírek. Hi, my name is Jeff and today I'm going to show you the digitization process of these old phonographic cylinders. Inserting this onto the endpoint machine. If you look closely, you can see how the mandrel is warped. We're going to record this now using the stylus. Here we go. Ahoj, já jsem Iva. A chci vám ukázat, jak zpřístupňujeme informace a zvukové nahrávky v portálu Národní fonotéka.